zároveň představitelů KFN, Wolfgang Gass, žíry prezident, dále rozhodčí referee Eli Pietulis, Tarko Štors, to znamená Páta Tomorové, Česká republika, tým technika direktor Joachim Mills, FN delegát, nebo v naší delegát České delegace je Pavel Hudašík, technika Stuart Matista Schreiner, doktor Tomáš Groš, elementář Stuart Lechter, Lenka Kristová má na starosti tyto míry potřebné mikromace. A co Petr Gregory na mostu a náš kamarád Německa Josef Hohenheiser. Tak a potom se vrátíme ke zvonu s panem Hniličkou, ale to dovolte, abych představil jezdce pro dnešní závody. Dámy a pánové, dnešní kvalifikaci číslem jedna jede český jezdec Michal Štuma. Dvojkou šance s Jurem Vlastinec. Volanská příroda číslem 3, Henry van der Stoel. Štyřka z Norska, Emil Kulik. Pěstá švéd, Anders Rogel. Šestka, Edward Kinec, Velká Británie. Sedmička, Finn Jensen Mustonen. Osmička, Angličan Andy Whittleton. Dvá kritická podpůrčí pro Abad. Tak to je přísem dalej, to je český reprezentant Josef Lem. Desítkou to dám Ferenc. Francouz Gabriel Dittmer na 11. Němec Ben Bíl, 12. Hustá hnutí dolec, Jarnika Kostáčová, 8. Hustá. Holanda, Bejt, Nelemník, 13. A to bych chtěl trošku oči a pak, protože jsem se na to snědek, Hulec Kutelec. Niklas Kimberg. 15. Ita Alessandro Menese. 17. Australian Alex Dennis. 18. Czech Martin Malek. 19. Němec Max Dürer. 20. Francouz Jaten Skola. Michael
Dámy a pánové, dovolte, abychom využili tohoto nástupu a abych mikrofonu pozval Jirka Štětelera. Dámy a pánové, asi víte, kteří se chodí také dělat, že je počet a památku Vojta Kudrny a starší víte, jak to mluví. Prosím, bude dávat až po 10. letos pohár, ucíní památky a opravdu. Promiňte, ucíní památky Vojta Kudrny. Letos jsem se rozhodl za předlůdský výkon, který ukázal, jestli jste si to hůste, že tento pohár točí výkonu Kudrny!